Svět kolem se pomalu, ale jistě řítí do hluboké tmy. Děti 90. let zakládají rodiny, kupují si iPhony a se síťovkou chodí na jiřák pro kořenovou zeleninu. Pracovní videokoly si zpříjemňují výběrovou kávou. Svoje batolící potomky vozí tule kočárky, oblékají je do bavlněných ekofunkčních kompletků, pojmenovávají je Teouček, Niklas, Miuška a Liámek a rádi se obklopují přáteli, se kterými můžou sdílet nenávist k cukru. Nenávist je stejně jako máslo za 80 korun. Recyklus Coitus. Čau, my jsme Masokrutí, já jsem Eliška, to je Kačka, to je Tali, ta je tady nově, by the way, čau Tali, a to je Denis. Znáte nás z divadla Not, to je naše domovská scéna, kde pravidelně vyprodáváme Oidipusy nebo je Čekání na kokota. A i přesto, že jsme začínali před 8 lety, což je za krále klacka u mojí babičky na půdě, tak v tuhle chvíli před námi je něco velkého. Chystáme tu největší dosavadní věc, kterou jsme kdy dělali. A ta věc se týká udržitelnosti nejen tady na naší skomírající planetě, ale i hluboko v našich srdcích. Tady. Recyklus Coitus. Nebudeme ho dělat sami, protože to mi tak jako nerady. Tak jsme si k sobě tady přizvali Tali. Čau Tali, řekni ahoj, něco vtipného. Něco vtipného, Brno. Denis bude hrát ženu, Kateřina ta bude zpívat bude. Víš, co neumím, že zatím. Tali bude vtipná, má na to ještě měsíc a... A ty budeš hezká. Já budu hezká. Máš na to taky měsíc. My to bez vás nezvládneme. My bychom byli fakt rádi, abychom se tam toho 13. května na premiéře potkali. A k tomu potřebujeme, abyste si koupili nějaký ceny. Fakt máte z čeho vybírat, jo. Máte tam lístky na premiéru, Recyklus Coitus. Wow, oh, budeš tam jako první. Máš to tam v balíčku z lahví prostě Šáňa, pozveš někoho na rande. Strašně si získáš jeho srdce, jo. Zároveň máme tam podpultovky. Furt se nás ptáte, kdy už můžu jít na toho kokota, kdy můžu jít na ty lunetiky. No tak normálně jeď dolů, tam si to koupne, ještě nás podpoříš, strašně dobrý deal. Pár lístků tam ještě je, fakt. No. Denis tam má, řekni. Co tam mám? No jim to řekni. Workshop, jak zbalit chlapa nebo ženskou. Chci píštělo, je mi 30 a jsem single, jak já mám kurva vědět, jak někoho zbalit. Máme tam make-up tutorial by Miss Kitty, takzvaně na babicu. Nemáš make-up, dej tam ketchup. Hele, ona to dělá 30 let, podívej, jak to funguje. Já tam mám horoskopy na míru. Je to velmi jednoduchý, pošleš mi jméno a kolik vážíš, já ti řeknu, že seš tlustá, brzo umřeš, ale bude to jenom pro tebe a navždycky. Hele, a Tali tam taky něco dá, že jo, Tali? Dej tam něco konečně. Já vám pošlu pohled, třeba, ne jako oční pohled, jo, ale jako... A že to tady! Jste 13. května. Podpořte nás, pomozte nám, buďte v tom s náma, my se strašně těšíme. To je strašně dobrý, čau! Na co čekáte? Navalte prachy a... Pak budou vtipy.